sobotu 16. května krásné počasí přálo vydařenému předvádění utrhlých letadel Phoenix a Phoenix. Četní zájemci si na krudimském letišti vyzkoušeli především typ Phoenix poháněný spalovacím motorem Rotax 912. Velkému zájmu se těšil elektromotorem poháněný Phoenix. Jedná se stále na našich letištích o nezvyklý druh pohonu, a tak Martin Štěpánek vždy musí odpovídat na velké množství dotazů. Pochopitelně je třeba akumulátory i dobíjet. To bylo úspěšně oskoušeno i v Chrudimi. Kapacita vystavěných akumulátorů dnes umožňuje Phoenixu vytrvalost až 2,5 hodiny letu. Své schopnosti Phoenix dokázal při nedávném vzpomínkovém přeletu z Pardubic do Prahy, kdy na celou trasu vypotřeboval necelých 50% energie ze svých akumulátorů. Dneska jsme v Chrudimi předváděli jak elektrického, tak spalovacího Phoenixa a musím říct, že to je další letiště, který je vhodný pro elektroprovoz. Všichni, kdo se v těchto letadlech proletěli, ocenili nejen výkony v motorovém letu, ale i možnost plachtění, kde se Phoenix i Phoenix plně vyrovnají větruňům. Jejich klouzavost je pak plně srovnatelná s oblíbeným Dlaníkem. Chrudimi na letišti jsme dneska předváděli Phoenixe tady členům aeroklubu a dalším zájemcům, kteří se přijeli či přiletěli podívat, a
musím říct, že se to Aero moc líbí, stejně jako mě, a já z toho mám velkou radost, protože mě šlo o to představit tohle Aero letecký veřejnosti, protože je to nádherný Aero, 3 v 1, umí to spoustu věcí a zatím se to až tak moc neví a já bych byl velmi rád, kdyby letecká veřejnost věděla, jak dobrý Aero tenhle Fénix je.